Derelikt na Acheronu LV-426 s kódovým označením Origin, známá také jako cizí opuštěná loď, byla havarovaná loď inženýrů Juggernaut. Někdy v roce 2122 zachytila společnost Weyland Yutani Corporation varovný signál vysílaný z dereliktu. Následně byl bez vědomí posádky vyslán komerční tahač USCSS Nostromo, aby ho prozkoumal. Předpokládalo se, že loď ztroskotala na LV-426 několik tisíciletí před příletem lodi Nostromo. Předpokládalo se, že opuštěná loď byla zničená v roce 2179, když explodoval závod na zpracování atmosféry v nedaleké kolonii Hadley's Hope, ale ve skutečnosti výbuch přežila. Opuštěné plavidlo je velké a symetrické ve tvaru vahadla, se zesílenou střední částí mezi dvěma konstrukcemi připomínající prong. Levý prong měří na délku 161,6 metrů a pravý 184,3 metrů. Podle oficiálních historických záznamů je plavidlo široké 116,6 metrů a mezi pravým a levým výběžníkem 61 metrů. Zdá se, že výběžník se ohýbá směrem vzhůru, i když to může být způsobeno umístěním vraku na povrchu Měsíce. Na jedné straně, blízko úrovně Země, má loď 3 velké otvory. Jedním z těchto otvorů vstoupili členové posádky Nostromo, Arthur Dallas, Joan Lambertová a Thomas Kane do lodi v rámci svého průzkumu. Přesná povaha otvorů je nejasná, ačkoliv Kane vyslovil teorii, že se jedná o vzduchové uzávěry, které možná zůstaly otevřené po nějakém druhu nouzové evakuace lodi. Interiér opuštěné lodi připomíná spíše živý organismus než vesmírné plavidlo. Stěny a klenuté stropy jsou jakoby z kostí a v chodbách se nachází mnoho organických tvarů a struktur. Kane skutečně dodatečně vyslovil domněnku, že loď mohla být biologickým konstruktem, vypěstovaným spíše než postaveným rasou, která ji vytvořila. Během průzkumu posádka Nostromo prozkoumala pouze jednu malou část plavidla, včetně kokpitu, stejně jako jeskyní nákladový prostor pod ním. Pozdější výzkumy však ukázaly, že loď obsahuje řadu velmi velkých vnitřních prostor a četné nákladové prostory. Jedním z nejpozoruhodnějších prvků na palubě opuštěného plavidla bylo zařízení, které vysílalo silný akustický signál. Toto vysílání bylo dostatečně silné na to, aby bylo zachyceno na určitou vzdálenost od LV-426 a ve skutečnosti šlo o varovnou zprávu, která měla varovat potenciální průzkumníky před nebezpečným nákladem lodi. Avšak skutečnost, že bylo v cizím jazyce, znamenala, že tento význam obvykle zůstal neodhalen lidskými posádkami, které ho slyšeli. Je ironií osudu, že výstražný maják přivedl posádky Nostromo i Anesidora na loď místo, aby je varoval. Maják nakonec deaktivoval Henry Marlowe, kapitán Anesidory. V nákladovém prostoru, který Kane prozkoumal, byly nalezeny tisíce vajec xenomorfů XX121, pokrytý tenkou plochou vrstvou modré mlhy, která po narušení reagovala. Existují domněnky, že tuto mlhu vytvářejí samotná vejce jako prostředek k detekci přítomnosti vhodné hostitelské formy života, ačkoliv se také předpokládá, že by mohlo jít o nějakou formu bezpečnostního mechanismu vytvořeného inženýry, který má vejce udržet v područí a netečnému stavu. Ridley Scott během audiokomentáře k domácímu vydání Vetřelce uvádí, že opuštěná loď je nosič zbraní, určený k přepravě vajíček, která slouží jako biologická zbraň. Když do nákladového prostoru později vstoupila posádka Anesidory, otevřelo se pouze jedno vejce, přestože v něm byli přítomni 3 jedinci. Je možné, že některá vejce byla ve skutečnosti mrtvá nebo jinak neschopná otevřít. Není jasné, kolik členů posádky bylo původně na palubě opuštěné lodi. Když její posádka Nostromo objevila, zůstalo na palubě pouze jediné tělo. Pilota, o němž se předpokládalo, že je to tělo inženýra. V té době už bylo tělo skamenělé uvnitř skafandru a na křesle, což znamenalo, že bylo mrtvé tisíce, ne-li miliony let, a bylo srostlé s velitelským křeslem, v němž sedělo. Poškození pilotova hrudníku naznačovalo,
že ho zabil Chestbuster. Po letech Rush a Annie Jordanovi prozkoumali dosud nepopsané oblasti opuštěné lodi a našli pozůstatky několika inženýrů a xenomorfů. Na celé lodi jsou stopy po střelbě ze zbraní i po popáleninách kyselinou. Obě skupiny se zřejmě navzájem zabily během nějaké bitvy. Najdou také ostatky královny a inženýra, kteří bojovali na život a na smrt a zabili se navzájem v neozbrojeném souboji. Původ opuštěného letounu a inženýra, který ho pilotoval, zůstává neznámý. Stejně tak zůstávají záhadou okolnosti, za jakých se loď ocitla na Měsíci. Zda byla úmyslně vysazena, nebo havarovala neúmyslně. Ví se jen to, že loď byla nějakou dobu před havárií na LV-1201, planetě, kde inženýři zřejmě chovali xenomorfy. Soudě podle skamenělého stavu pilotovy mrtvoly byl derelikt na LV-426 potenciálně miliony let. Než byla poslední z jeho posádky zabita, podařilo se jim nastavit varovný maják ve snaze zabránit ostatním, aby narazili na xenomorfy uložené na palubě lodi. Ironií osudu byla tato zpráva. Později odhalena a dekodována společností Weyland-Yutani Corporation a USCSS Nostromo. Jejíž posádka se původně domnívala, že varování je nouzové volání. Tam byla v roce 2122 záměrně přesměrována, aby, aniž by to její posádka věděla, získala jednoho z tvorů. Členové posádky Dallas, Lambert a Kane se nalodili na opuštěnou loď. Kane byl nakonec oplodněn facehugrem v jejím nákladovém prostoru. Nostromo následně opustilo LV-426, ale poručík Ellen Ripley byla později nucena spustit jeho autodestrukční sekvenci v důsledku xenomorfa, který se zde nechtěně vyklubal. V roce 2137, 15 let poté, co Nostromo přistálo na LV-426, USCSS Anisidora zachytila stejný signál a přistála na Měsíci, aby ho prozkoumala a zachránila cokoliv cenného. Posádka objevila opuštěnou loď a vybavení, které po sobě zanechalo Nostromo. Při průzkumu opuštěné lodi Henry Marlowe, kapitán Anisidory, vypnul maják, aby zabránil dalším záchranným plavidlům v objevení lodi. Když posádka zkoumala nákladový prostor, Marloweovu ženu, Catherine Fosterovou, napadl facehugger. Anisidora rychle opustila LV-426 a vydala se na stanici Sevastopol hledat pomoc, čímž tam vyvolala incident se xenomorfy. Po deaktivaci majáku zůstala opuštěná loď nerušeně stát asi 42 let. Během nichž byla na LV-426 založená kolonie Hadley's Hope. Navzdory tomuto lidskému obydlí kolonisté o opuštěné lodi nevěděli, protože ji před pozemními skenery kolonie chránilo pohoří Ilium, zatímco hustá atmosféra Měsíce, plná trosek, ji stínila jak před pouhým okem, tak před satelitním skenováním. Někdy během tohoto mezidobí byla opuštěná loď poškozena sopečnou činností, což způsobilo, že její levý bok spadl z vrcholové pozice. Po záchraně Ripley z hlubokého vesmíru v roce 2179 umožnili informace získané z jejího svědectví o přistání Nostroma na Měsíci prospektorům Hadley's Hope, Russovi a Annie Jordanovým najít loď. Objev opuštěného nákladu inicioval rozsáhlé zamoření kolonie xenomorfy, které nakonec vedlo k rozstavení a detonaci jejího zařízení na zpracování atmosféry. Nicméně derelikt byl explozí z velké části nepoškozen. Po ztrátě kolonie Hadley's Hope vyslala společnost Weyland-Yutani loď Shinio Maru, aby opuštěnou loď našla a prozkoumala. Po úspěšném objevení starobylé lodi založila společnost Weyland-Yutani kolem jejího vraku zařízení Origin Facility a okamžitě začala zkoumat jak samotnou loď, tak i xenomorfy, vyšlechtěné z vajec nalezených na palubě. V samotném vraku bylo zřízeno množství menších přenosových výzkumných laboratoří. Mariňáci z USS Sephora však nakonec v rámci probíhajícího konfliktu s Weyland-Yutani sabotovali bezpečnostní systémy zařízení, což způsobilo, že základny rychle ovládly xenomorfové. V
Vnitřek opuštěné základny se proměnil v úl a řada vědců z Weyland-Yutany byla v něm zakuklena a následně impregnována chestbustry. Tak toto byl celý rozbor a historie dereliktu inženýrů z LV-426.